brněnskému správnímu soudu se obrátil s tím. Tak jsem rád, že to nemusím říct. Jo, takhle. Může to strkat. Počkej. Bohužel pro aktivisty je na další stížnosti už prostě prdel. Brněnskému správnímu soudu se obrátilo sdružení Děti Země poté, co se krajský soud v Plzni zamítl jeho žádost o zrušení ty vole, ty vole, já to nedovedu. Aktivisté se tak odvádí. To můžeš jet, klidně. Celý spor. Jako předpokládám, že tam budeš takhle sám, ale lidi se začnou smát. A ty jako přijdeš ještě umřel, ale vlastně jako bude další takový ten... Snad se budou smát. No, snad jo. Jak to bude takový blbej 5 minut. No, čo byl jako fakt dobl babe. A takhle ty tu busu. Z kaviáru není volovina.
si pak uvaří. Ahoj. Dneska bychom vám chtěli ukázat recept. Ale šerbacký rumový koláč. Ahoj. Ahoj, já jsem kuchař Máťa. Ahoj, já jsem kuchař Mirek. Dneska bychom vám chtěli ukázat, jak se dělá šerbacký rumový koláč. A nezapomeň si otočit lidi. Já jsem vůbec nevěděl, kdo. A my se vůbec něco vařili. No. Ahoj, já jsem kuchař Máťa. Ahoj, a já jsem kuchař Mirek. Takovej. Jako to bylo v tráku, ne. Pan Spálený dobrý. Forrest Gump, tyhle. Tak ahoj, já jsem kuchař Máťa. Ahoj, já jsem kuchař Mirek. A chtěl bych vám ukázat, jak se dělá pravý recept na šerbacký rumový koláč. Kypřící prášek. A hlavní ingredience, Máťo. Šerbacký rum. No, si myslím, že se máme trochu ochutnat. Z čeho vaříme, ne? Ochutně, jestli není to špatný ručník. Táta, když dojde flaška pátá.